Milí posluchači Svobodného rádia Studia Berlín, vítám vás při poslechu pravidelného pátečního pořadu. Dnešní pořad jsem původně měl v plánu odvysílat sám, ale nakonec jsem rád, že můžu ve vysílání přivítat opět i Jirku Froňka. Jirko, moc tě zdravím. Taky zdravím, hezký dobrý večer. Tak a v dnešním tématu se vrátíme hluboko do historie, což je důležité zejména k pochopení dnešního vývoje v Evropě a v Německu. Je to právě Německo, které ovlivňuje politickou budoucnost celé Evropy a tím samozřejmě i České republiky. Jako nejsilnější nástroj využívá Evropskou komisi. Můžeme říci, že Brusel je prodlouženou rukou Berlína. A ten se rozhodně nezastaví před ničím, co by mu bránilo k dosažení cíle z roku 1925. A to k vytvoření Spojených států evropských. Nutno dodat, pod vedením Německa. V dobách moderní historie nepochází myšlenka jednotné Evropy původně od německých nacistů, jak se mnozí domnívají, ale právě od sociálních demokratů. Tak a Jirka nám tady vypadl, takže mu ještě jednou zavoláme a budeme pokračovat dále. Tak Jirko, nějak si nám vypadl? Jo, jo? Už. A už se slyšíme, takže je to výborný. Tak a já pokračuji dále, protože dnešní téma je opravdu velice závažný. Jako obvykle samozřejmě můžete vy, naši posluchači, posílat své SMS dotazy a připomínky na studiové telefonní číslo 605 760 791. No a od 20. hodiny 15. minuty se těšíme i na vaše telefonáty. Tak. Německo má novou spolkovou vládu. Volby vyhráli sociální demokraté, ze kterých vzešel taktéž nový německý kancléř Olaf Scholz, který vystřídal Angelu Merklovou. Sociální demokraté nyní budou následující 4 roky vládnout se zelenými a svobodnými demokraty, se kterými uzavřeli novou koaliční smlouvu. A právě tato koaliční smlouva boří poslední zbytky pochybností o tom, co ještě nedávno možná většina lidí považovala za konspirační teorie. Pomineme-li dosažení klimatických cílů nebo rozšíření a upevnění genderové ideologie do společnosti, zbývá nám ještě jeden bod koaliční smlouvy, kterým Němci chtějí dovršit své politické dílo. A tím je vytvoření evropského superstátu, který nyní němečtí sociální demokraté nazývají Evropskou federací, dříve používali název Spojené státy evropské. Nutno podotknout, že Angela Merklová svůj politický úkol splnila. Její 16-letou politikou stočila konzervativní politický kurz CDU doleva a otevřela tím cestu k vítězství rudo-zeleným neomarxistům. Ano, skutečně neomarxistům, jak se lze dočíst v dobových materiálech německé SPD, což jsou sociální demokraté. Důkazem tomu je například skutečnost, že tzv. Heidelbergský program německé SPD se objevuje a je opěvován na originálních neomarxistických webech, jakým je například www.marxists.org. Vezměme to ale pěkně po pořádku a vraťme se nyní do roku 1925. Na tento rok a cíle odsouhlasené na tehdejším sjezdu sociálních demokratů v německém Heidelbergu se totiž odvolávají čelní představitelé německých demokratů, a to hlasitě již od roku 2017. A zejména potom v
souvislosti s vytvořením jednotné Evropy. A zde je přesný text heidelbergského programu německých sociálních demokratů z roku 1925. S nárůstem svého vlivu využívá finanční kapitál státní moc k ovládání cizích oblastí jako trhů, zdrojů surovin a míst pro kapitálové investice. Já poprosím jenom Jirku Froňka, aby teď pozorně poslouchal. Tato imperialistická touha pomoci neustále ohrožuje společnost konflikty a rizikem války. Ale s tlakem a nebezpečím vysokého kapitalismu roste i odpor stále rostoucí dělnické třídy, která je vycvičena a sjednocena mechanismem samotného kapitalistického výrobního procesu, jakož i neustálou prací odborů a sociálně demokratické strany. Počet proletářů je stále větší. Kontrast mezi vykořisťovateli a vykořisťovanými je stále ostřejší. Třídní boj mezi kapitalistickými vládci ekonomiky a ovládanými je hořčí. V boji za vlastní osvobození zastupuje dělnická třída obecný zájem společnosti proti kapitalistickému monopolu. Nesmírně posílené dělnické hnutí, které vyrostlo díky obětavé práci generací, čelí kapitalismu jako rovnocenný protivník. Silnější než kdy jindy je vůle překonat kapitalistický systém a chránit lidstvo před vojenským zničením prostřednictvím mezinárodního sjednocení proletariátu, vytvořením mezinárodního právního řádu, skutečného svazku národů se stejnými právy. Cíle dělnické třídy lze dosáhnout pouze přeměnou kapitalistického soukromého vlastnictví výrobních prostředků na společné vlastnictví. Přeměna kapitalistické výroby na socialistickou výrobu provozovanou pro společnost a společnosti bude mít za následek, že rozvoj a nárůst výrobních sil se stane zdrojem nejvyššího blahobytu a všestranné dokonalosti. Jen tak se společnost povznese z podřízenosti slepé ekonomické moci a od všeobecné nejednoty ke svobodné samosprávě v harmonické solidaritě. Boj dělnické třídy proti kapitalistickému vykořisťování není jen ekonomický, ale nutně i politický boj. Dělnická třída nemůže vést svůj ekonomický boj a plně rozvíjet svou ekonomickou organizaci bez politických práv. V demokratické republice má formu vlády, jejíž udržování a rozšiřování je nezbytnou nutností pro její osvobozenecký boj. Nemůže přinést socializaci výrobních prostředků, aniž by se dostal k politické moci. Proletářský osvobozenecký boj je dílem, kterého se účastní dělníci všech zemí. Sociálně demokratická strana Německa si je vědoma mezinárodní solidarity proletariátu a je odhodlána plnit všechny povinnosti, které z toho vyplývají. Trvalého blahobytu národů lze dnes dosáhnout pouze jejich spoluprací založenou na solidaritě. Sociálně demokratická strana nebojuje za nová třídní privilegia, ale za zrušení třídního vládnutí a tříd samotných, za stejná práva a povinnosti pro všechny bez ohledu na pohlaví či původ. Tady můžete, vážení posluchači, ono je tam o tom samozřejmě kapitola zvlášť, ale tady narážíme na skutečnost, že už v roce 1925 tam koketovali právě s otázkami sociální demokraté, s otázkami multikulturalismu a i genderu a měli to skutečně již tehdy zasazené ve svých programových prohlášeních. Já pokračuji dál, už to není dlouhé.
Z tohoto hlediska bojuje nejen proti vykořisťování a útlaku námezdních pracovníků, ale proti všem druhům vykořisťování a útlaku, ať už je namířen proti národu, třídě, straně, pohlaví nebo rase. Formovat osvobozenecký boj dělnické třídy do uvědomělého a jednotného a ukázat mu jeho nezbytný cíl je úkolem sociálně demokratické strany. O svůj konečný cíl usiluje neustálým bojem a prací v politické, ekonomické, sociální a kulturní oblasti. Konec citátu. Heidelbergský program sociálně demokratické strany Německa, SPD, tedy té strany, která nyní je v Německu opět u moci a opět vládne, platil v letech 1925 až 1959. Nahradil ho takzvaný Zhořelecký program, to znamená Görlitzův program v originále, z roku 1921. Nástupcem se potom stal Godesbergský program, takzvaný Godesberger program, z listopadu 1959. No a již v roce 1946 byl Heidelbergský program oslaben politickými principy SPD, tedy té německé sociální demokratu. Na rozdíl od svého krátkodobého předchůdce, v němž se o marxismu nebo revoluci téměř nemluvilo, a který se místo toho snažil zdůraznit stranický charakter německé SPD, Heidelbergský program do značné míry navazoval na Erfurtský program z roku 1891, zejména v jeho základních ideologických postaveních. Celkový problém koaliční politiky také patřil k historickému kontextu, ve kterém byl Heidelbergský program přijat. Ostatně sociální demokraté SPD v prvních letech Výmarské republiky udělala v koalici s buržoázními stranami mnoho kompromisů a ztratila tak velkou důvěru svých příznivců. V Heidelbergském programu, který byl schválen proti velmi malému počtu hlasů na stranickém sjezdu ve dnech 13. až 18. září 1925, má oddíl mezinárodní politika zvláštní historický význam. A ten význam nyní v současné době samozřejmě je velice, velice důležitý a stává se bodem číslo, nebo on je bodem číslo jedna. V programu jsou přesně shrnuty základní hodnoty a cíle, které formovaly koncepce německé SPD pro mezinárodní politiku od jejich počátků až po současnost. Mírové zásady Heidelbergského programu určovaly postoj sociálních demokratů k mezinárodním otázkám od počátku. Za svou loajalitu k těmto zásadám akceptovali například i pomluvy, jaký byly tovaryši bezdomova, a samozřejmě i politickou perzekuci, protože my víme, že ty levicové strany se ve 20. 30. letech mezi sebou nejen hádali, ale tvrdě proti sobě i bojovali. Ať to byli sociální demokraté, ať to byli národní socialisti a další. Výzvu po evropském řešení lze poprvé nalézt právě v Heidelbergském programu. SPD tehdy vsadila do programu realizaci Spojených států evropských následující formulaci. Cituji. SPD tedy prosazuje vytvoření evropské hospodářské jednoty, která se z ekonomických důvodů stala nezbytnou pro vytvoření Spojených států evropských, aby bylo dosaženo solidarity zájmu národů všech kontinentů. Konec citátu. Výkonný výbor sociálních demokratů tehdy vybral jako místo sjezdu strany právě Heidelberg, Ebertovo rodiště, aby uctil bývalého říšského prezidenta
Friedricha Eberta a zachoval jeho politický odkaz. Mezi spoluautory heidelbergského programu byli potom Rudolf Hilferding a Karl Kautsky. V letech před rokem 1914 Hilferding zkoumal tendenci ke sjednocení průmyslového, obchodního a bankovního kapitálu do podoby finančního kapitálu a doprovodné monopolní procesy, pro které byl později používán termín organizovaný kapitalismus. Poznatky z těchto studií se odrážejí i v základní části programu, toho heidelbergského programu. Sociální demokraté se v Německu ve 20. letech rozhodli jít cestou socialismu, při které používali téměř totožnou rétoriku, jako například u nás komunisti. V heidelbergském usnesení totiž jasně stojí, cituji, demokratická republika je nejvhodnější půdou pro osvobozující boj pracující třídy, a tedy pro realizaci socialismu. Proto sociálně demokratická strana chrání republiku a obhajuje její budování. Tak, tolik k té minulosti. Proč je důležité toto dnes a nyní říct? Dnes by to nemuselo totižto již nikoho moc zajímat. Myslím tím ten heidelbergský program, který byl přijat v roce 1925. Stejně jako další novější programy německé SPD, kdyby se zrovna k heidelbergskému programu nehlásili a co je důležitější, neprosazovali jej dnešní vrcholní představitelé sociálních demokratů jako v roce 2017 bývalý předseda Evropské komise, taktéž člen německé SPD Martin Schulz nebo dnešní nový německý kancléř Olaf Scholz. Martin Schulz na stranickém sjezdu sociálních demokratů dne 7. prosince 2017 totižto prohlásil. Cituji, proč to vlastně nyní neudělat? 100 let od našeho heidelbergského usnesení, což je tedy snaha o nastolení socialismu, o 100 let později, mít nejpozději v roce 2025 tyto Spojené státy evropské zrealizovány. Já chci, aby existovala evropská ústavní smlouva, která vytvoří federální Evropu. Tato evropská ústavní smlouva musí být vypracována s lidmi a až ji budeme mít, musí být potom předložena členským státům. Ano, a kdo potom bude proti, ten půjde prostě z Evropské unie ven. Pojďme konečně sebrat odvahu Evropu statečně posunout dopředu. A potom tam použil německý slovní obrat, ne tohle otáčení štelovacích šroubků, nebo ne tomuhle otáčení štelovacích šroubků. Dodejme si odvahy. Konec citátu. To byl Martin Schulz, bývalý předseda Evropské komise, tedy 7. prosince na sjezdu německé SPD v roce 2017. A my se dostaneme za chvilku do současnosti. Od té doby přesvědčení o vybudování evropského superstátu u německých sociálních demokratů stále nabývá na síle a jsou pevně rozhodnuti tento plán dotáhnout do konce. S Evropskou unií a eurem byla vytvořena ekonomická jednota velké části Evropy, ale vnitřní a vnější politiku stále určují národní vlády. Krize eura ukazuje, že společnou měnu lze jen obtížně sladit s národními zájmy. Řecká krize ukazuje, jak křehká je evropská jednota. Všude v Evropské unii roste nespokojenost.
Odkaz heidelberského programu tedy zůstává povinností pro všechny Evropany. Konec citátu. No a ti, kdo mají stále ještě pochybnosti, mohou zalistovat v čerstvě podepsané německé koaliční smlouvě a začít rovnou na straně 131. Tuto kapitolu dobře popsal například Neue Zürcher Zeitung ve svém článku Sen semaforové koalice o Spojených státech evropských. Závazkem k Evropské unii jsou německé státní důvody. Není divu, že budoucí vláda v Berlíně volá po tvrdším postupu proti hříšníkům právního státu a bloku, který je schopnější jednat globálně. A skutečná bomba. V dlouhodobém horizontu by se společenství států, tedy Evropská unie tak, jak je teď, měla stát jedním federálním státem. Když Olaf Scholz pojede 16. prosince do Bruselu na schůzku hlav států a vlád, tak si německý kancléř jistě vzpomene, co řekla jeho předchůdkyně Angela Merklová. Cituji, staveniště pro mého nástupce jsou velká, řekla Angela Merklová na svém posledním summitu Evropské unie v říjnu. Kromě boje proti pandemiím, ochraně klimatu a migraci, měla Merklová pravděpodobně na mysli především spor o právní stát s Polskem a Maďarskem. A já tady chci jenom upozornit všechny naše posluchače, že to je právě Polsko a právě Maďarsko, které několikrát zabránili tomu, aby Brusel nadiktoval šílenosti, jako například povinné kvóty, ratifikaci Istanbulské úmluvy a podobně. No a článek pokračuje dál. Méně trpělivosti s Polskem. Evropská unie napsala černé na bílém, že v obou státech, tedy Polsku a Maďarsku, již není zaručena nezávislost soudnictví a Evropský soudní dvůr k tomu vydal několik rozsudků. Konflikt s Polskem vyvrcholil poté, co polský ústavní soud nedávno zpochybnil nadřazenost práva Evropské unie. Nakonec zpochybnil nejen polský ústavní soud, ale i maďarský. Merklová ve snaze držet věci pohromadě vyzvala ostatní členské státy, aby zůstali až do konce obezřetné. Varovala také Varšavu hrozícími sankcemi. No a měl by Olaf Scholz následovat její příklad. Jiný směr je daný v koaliční smlouvě stran této takzvané semaforové koalice. Důsledněji a pohotověji uvádí se v této smlouvě, že by komise jako strážkyně smluv měla využívat všechny existující nástroje k potrestání porušení zásad právního státu. Konkrétně by tedy prostředky z koronavirového fondu obnovy měly proudit do členských států pouze tehdy, budou-li tam zajištěny podmínky, jako je například nezávislé soudnictví, jasná indikace směrem k Polsku a Maďarsku. No a blok států, čím se dá nazvat dnešní Evropská unie, by se měl nejen podřizovat právnímu, tomuto novému právnímu evropskému státu, ale také by se měl stát sociálnější, odolnější vůči krizi, no a samozřejmě mezinárodně akceschopnější. Jedním slovem, Brusel to za vás všechno vyřeší.
Budoucí německá vláda má velké plány v oblasti evropské politiky, která se zpočátku neliší od svých předchůdců, kteří si na vlajku napsali heslo Více Evropy. Závazkem k Evropské unii jsou německé státní důvody. Například ve společné zahraniční a bezpečnostní politice má být pravidlo jednomyslnosti v Radě ministrů Evropské unie nahrazeno hlasováním kvalifikovanou většinou, aby politika již nemohla být paralyzována právem veta jednotlivců. Právo veta využili právě několikrát, jak jsem zmiňoval, například Maďaři nebo například Poláci. Evropská, takzvaná Evropská služba pro vnější činnost se má reformovat a vysoká představitelka se má stát skutečným ministrem zahraničí Evropské unie. Berlín si toto přeje již velmi dlouhou dobu. No a dlouhodobý cíl je federální evropský stát. Skutečná bomba od SPD, tedy německých sociálních demokratů, zelených a liberálů FDP, vybuchla na straně 131 koaliční smlouvy. Tyto tři politické německé vládnoucí strany tam volají po ústavním konventu a dalším rozvoji Evropské unie ve federální evropský stát. To by mělo fungovat decentralizovaně a v souladu se zásadou subsidiarity. Teoreticky to znamená, že Brusel zasáhne až ve chvíli, kdy členské státy nebudou schopny úkoly adekvátně zvládnout. Ale realita je úplně jiná, protože se stačí podívat na počty europoslanců, které mají Německo a Francie, a každému je jasné, že tato subsidiarita prostě fungovat nemůže, protože zkrátka dobře Němci a Francouzi nás všechny přehlasují vždycky. Tak, a já už budu pomalu končit. O plánech vytvoření Evropské federace v České republice informoval například webový server Echo24. Podle zde uveřejněných informací se představitelé českých politických stran, až na výjimky, stavějí odmítavě proti plánu nově vznikající vlády budoucího kancléře nebo nyní již zvoleného kancléře Olafa Scholze na zavedení eurofederalismu. A dokonce jsou mezi nimi i poslanci, ti největší eurohujeři, jako je například Jiří Pospíšil, tak i ti se proti tomu to stavějí, protože už i pro ně je toto, řekněme, velký nebo horký brambor, jak se lidově říká. Nová vláda českých západních sousedů, tedy Němců, také usiluje o federální Evropskou unii. Tento politický koncept si dává za cíl sjednocení Evropy na federálním základě, což by znamenalo větší centralizaci a pravomoci pro unijní exekutivu. Zastánci této myšlenky si od ní slibují sjednocení Evropské unie směrem navenek, efektivnější řešení problémů či vyšší účast občanů na chodu evropských institucí. Odpůrci se naopak obávají toho, že by mohlo být zavedeno většinové, namísto současného jednomyslného hlasování, na Evropské radě a potlačeno právo národního veta. A závěrem tedy lze jen říct, jak se z německé koaliční smlouvy dovídáme, tak právě tyto obavy jsou relevantní a naprosto plně na místě.
pokud dojde k posílení pravomocí Evropského parlamentu, jsou národní státy a jejich suverenita ztraceny. Němečtí europoslanci, jejich francouzští kolegové a europoslanci krachujících jižních států mají naprostou převahu a jsou nepřehlasovatelní. Němci tak dosáhnou svého cíle, budou vládnout celé Evropě. A nebavíme se tady jenom o europarlamentu, bavíme se zde i právě o Evropské radě, kterou tvoří ministři nebo premiéři, protože tam, pokud by bylo vyškrtnuto nebo zrušeno to právo veta, nebo by tam byl zaveden ten většinové hlasování, tak Česká republika a další státy, které mají v mnoha otázkách, ať už migraci, fiskální politice a podobně, jiný názor, tak nebudou mít možnost cokoliv ovlivnit. Takže Němci tak dosáhnou svého cíle. Budou vládnout celé Evropě. V tom případě nás čeká například povinné přijímání imigrantů. Konec konců v koaliční smlouvě mimo jiné stojí, že Německo bude opět vyvíjet tlak na povinné kvóty a financovat Frontex, ale pozor, v otázkách záchrany migrantů. Čeká nás samozřejmě Evropská armáda, Evropská exekutiva a další. Z národních vedoucích politiků se stanou pouze jakýsi frvalteři, správci, kteří budou přijímat legislativu jen z Bruselu a implementovat ji v České republice. Tak, to je konec mého příspěvku. Já jsem potřeboval tento, řekněme, příspěvek dát do kontextu právě s těmi historickými souvislostmi, protože na ty historické souvislosti navazují dnešní nebo současní němečtí politici, politici sociálních demokratů, kteří se v Německu dostali k moci, a ty plány, které jsou, řekněme, 70 let staré, tak oni je skutečně chtějí vyplnit a dali to, napsali to opravdu do koaliční smlouvy černé na bílém. My se tady zabýváme, nebo většinu z nás tady zaměstnává v tom mediálním prostoru samozřejmě korona, covid, pandemie, virus, nařízení, omezení, vakcinace a tak dále a tak dále. Ale mezi tím, co se veřejně rozebírají tyto věci, tak v pozadí na té nejvyšší politické úrovni se právě realizují tyto šílené plány, které tu Evropu, tak jak ji známe, a i Českou republiku přetransformují do něčeho úplně nového a jiného. Do něčeho, co lze nazvat neomarxismem, protože právě na ten se sociální demokraté v Německu odvolávají. Tak a já už dám prostor Jirkovi, protože jsem mluvil dost dlouho, a poprosím tě teda, jestli k tomu máš nějaký komentáře, připomínky, nebo by si k tomu něco rád doplnil, protože do roku 2025 nezbývá moc času. Ono bylo to poměrně dost dlouhý, docela dost informačně, řekněme, naplněný. A ono k tomu, co říct, no, ze začátku se mi zdálo, že slyším prostě manifest nebo pak Marxův kapitál, jo, pak mi začalo jakoby docházet, svítat s tím, že je to něco, o čem jsme se už bavili, jo, že prostě socialismus má, nevím, desítky, ne-li možná stovky podob, jo, protože socialismus může být jak
podpora rodin, může to být důchodový systém, tak může to být ve finále pak i třeba vyvlastňování toho soukromého majetku, o kterém jsme se bavili. Jo? Jo, je to prostě strašně obrovský, jakoby široký pole. A jedna věc je tam jakoby zásadní, kterou bych jako já třeba vypích nejvíc, tak je ten internacionalismus. Jo, ta globalizace, prostě spojování celého světa do jednoho jediného celku, protože jinak totiž tenhle ten model sociálních demokratů by nemohl nikdy fungovat. Jo? Když z praxe se podíváme třeba na Čínu, kde ten komunistický socialismus tak nějakým způsobem funguje, a vezmeme si třeba Severní Koreu, kde je v podstatě podobný systém a nefunguje. Jo? A v čem je ten problém? No, problém je v tom, že oni prostě Čína vlítla do toho globalismu, jo? Do toho internacionalismu, takže vyzobla si vlastně tady od těch socialistů něco, tak, aby jako dokázala být života schopná konkurenční. Jo? Takže funguje na trzích, dodává svoje zboží do celého světa a tak dále. Dá se, dá se říct, že v podstatě Čína se drží proto, protože tam mají zavedený ten ekonomický model toho, jak se tomu říct, teď mi to vypadlo, státního kapitalismu. Tak, no, oni mají takový rozšířenější, oni mají sice plánovací nějakou, jo, výrobu a takhle, jak jsme to měli my za socialismu, ale na druhou stranu využili ty nástroje toho vlastně západního kapitalismu, protože jinak by se v podstatě z rejžov ještě nedostali na trhy, jo, to prostě by v případě toho, že by bylo prostě Čína byla uzavřená vysloveně jako sama pro sebe, tak by prostě fungovat nemohla. Jo? To, nebo fungovala by, ale vypadalo by to tam úplně jinak než dneska. Že jo? A ten prostě, to je i rozdíl třeba mezi národním socialismem a tady tím marxistickým socialismem v tom, že vlastně oni jsou hodně internacionální, když to národní socialismus byl víceméně byl uzavřený jakoby sám pro sebe. Jo? Jo, proto třeba i vzniklo to tření zrovna v tom Německu, že nacistický jako režim likvidoval tady ty socialisty, jo, z toho důvodu, že v podstatě oni se rozchází, jo, v těch v zásadních bodech, jo, že prostě, jo, je velký rozdíl mezi nacionalismem a internacionalismem a jo, prostě je to tak, jo. A to bylo asi to jakoby klíčový. Tím, že oni se nějakým způsobem rozprostírají prostřednictvím globalismu, jo, tak dokážou šířit i ty svoje myšlenky. Proto my se bavíme tady o Great Resetu, bavíme se o různých Green Dealech a tak dále. Jo, tyhle ty věci, všechny, ať je to Great Reset, Green Deal, jo, cokoliv, co jsme se bavili, tak nemůže fungovat na malém území. Musí to být prostě internacionální, globální. Jo, to stejný tato korona, nevím, pandemie, korona pandemie, jo, tak to je to samý. Ta taky jako nemůže nějak fungovat na nějakým území, jo, prostě musí tohle být, vždycky to musí být celosvětový tak, aby to mělo pro ně efekt. Jo, to samý vlastně, jak jsi říkal, že se chce federalizovat Evropa, Evropská unie má vzniknout jako supranacionální stát, jo, tudíž jakoby jedna obrovská federace, kde je prostě XXX vazalů, jo, a nabízí to jako řešení toho, že by každý stejnak byl suverénní, že se nemusí vůbec bát o tu svoji svrchovanost a suverenitu, jo, a zaštiťují to tady subsidiaritou jako podpůrností toho, že v případě toho, že národní státy si nebudou umět poradit sami, jo, oni tady existují, že jo, stovky let, některý státy třeba tisíce let, jo, existují, ale kdyby si náhodou nedokázali teď poradit po takový době, může se stát asi, jo, tak bude tady nějaká centrální vláda v Bruselu, která
jim to dá, jo. A vidíme to u nás, že jo, vláda prostě si nedokáže poradit, jo, potřebuje dostávat noty, jo, no tak odkud dostává noty, že jo, z Evropské unie, jo, veškerý ty zákony a tohleto, oni nevymýšlejí nic novýho, to už tady prostě všechno tak nějak je a oni to akorát prostě berou a přetransformovávají na to určitý území, jo, kde to chtějí realizovat. Jo, to je asi takhle nějak vyzkraceno. No dobře, ale to, co Brusel nemá, tak Brusel samozřejmě nemá ty pravomoce, například co se týče diktování justice a nemůže zasahovat do zdravotnictví těch členských států a podobně. Tohle to všechno samozřejmě pod tu federalizaci spadá, to předání těch pravomocí a kompetencí jednotlivých států vysloveně do Bruselu. Konec konců evropská zahraniční politika by měla být taktéž naprosto sjednocená, to zaznělo v tom příspěvku ode mě, a měla by nějaká komisařka být tedy za všechny členské státy Evropské unie do budoucna ministryní zahraničí. Nevidím jediný důvod, proč bychom nemohli jako suverénní stát vést vlastní zahraniční politiku, když si vlastní zahraniční politiku vede celou dobu Německo. Německo si vesele obchoduje s Ruskem, a to i přes sankce. Vesele si obchoduje s Čínou, a to i přes tedy kritiku toho, že se tam porušují lidská práva. A u Němců je patrná jedna taková jejich vlastnost. Oni používají strašně rádi, nebo používají, oni jsou takzvaně doppelmoral, oni mají dvojí morálku. Když jde o jejich zájem a o jejich peníze, tak nevidí bratra, jak se říká, ale když jde o to šlápnout někomu na krk, svým partnerům, zejména na evropské úrovni, tak mají plnou hubu solidarity plnou hubu lidských práv a podobně. Takže tohle to jsou Němci. To je právě ono, jak jsi říkal, jo? Že chtějí prostě ovládnout tu zahraniční politiku. Jo? No logicky, protože to je zase právě krok k té jako internacionalizaci. Jo? To, co je pro ně prostě nejdůležitější, zglobalizovat, udělat z toho prostě globální záležitost. Ať je to, co je to. Jo? Takže to, že dneska ještě nedrží v rukou třeba zdravotnictví, já nevím, mně se zdá, že jo, protože nevěřím tomu, že by naše vláda česká dělala něco sama. Jo, ze svý hlavy, jakože by jako prostě tady je Adam, jo, si večer zaspíval a ráno se probudil s nějakou novou myšlenkou, která by bylo důležitý naočkovat všechny děti, aby se zvedla pro očkovanost a podobný nesmysly. Jo, já nevěřím tomu, že oni to mají z vlastní hlavy, jo, to, že oficiálně nám nikdo politiku jakože nediktuje, tak ale neznamená, že oni ji podle toho neprovádí, že jo, jo, prostě to stejný ten Great Reset, jo. Klaus Schwab to neskouší pro Německo, neskouší to třeba pro Rakousko, pro Francii, ale on tam hovoří vlastně o světě. Ano, jo? O globálním, pozor, o globálním světě. Jo, my se bavíme jenom v malém okruhu. My furt říkáme, my Češi a u nás v republice a jenom na český poměry a tak dále. Jo, to si, jo, posluchači si toho všimnou, jo, že my se bavíme prostě o nás, protože nás to teď momentálně jakoby všechno zajímá a trápí. Jo, ale oni se vůbec nebaví o žádný konkrétní zemi. Oni se prostě baví o světě. Jako ano. Náš svět se změnil. Jo, protože byla pandemie. Je potřeba toho využít. Jo, ve světě, pokud nebude nikdo nic vlastnit, uvidíte, že budou všichni spokojenější. Jo, prostě, jo, nebo šťastnější. A o to vlastně jde tady celou tu dobu, jo. To je prostě
mezinárodní v podstatě, jakoby, řekl bych, spiknutí, jo, mezinárodní, jo, není to už na úrovni státu, jo, ani ten COVID není nikde na úrovni státu, jo, dokonce ani africký země, kde sotva je nějaká vláda, nebo já nevím, co tam vláda vyloupne obden nějaká nová, jo, tak stejně je to tam řízený. Jo, tak ta vláda. Afrika, tam je zajímavý, já to jenom připomenu, že tam mají zhruba 6% proočkovanost a žádná pandemie se tam nikdy nekonala. Jo, a no, přitom ale se... oni právě oni sami neřídí, že ano, jo? Ano, ano. Musí Západ přijít, nebo Západ v uvozovkách, já nevím, kdo to je, ale prostě někdo globalisti. Musí přijít. Jo, a začít jim to tam řídit a řekne, no ale vy tady máte teď novou mutaci, jo, teď všichni tady umřete, nebo já nevím, jo, musíme vám dát vakcíny a já nevím, kde si, co si, že jo, takhle to funguje. No. Tak tohle to jim prošlo jenom v jeho Africké republice, zejména, protože tam mají pracky Američani hlavně, ale v tom zbytku jim to teda moc neprošlo. Takže tady je prostě vidět ten globální zájem. On možná bych k tomu mohl dodat, že v podstatě na podobných principech a argumentech byl postavený i ten heidelberský program z roku 1925, protože tam se zase odvolávali na rychlou industrializaci a na rychlej, řekněme, na vlastně začínaly ty těžba ropy a nerostných surovin a tak dále a tak dále. Takže to byl pro ně argument. No a ti dnešní, ti mají zase ekologii. Ti zase mají všude soláry, slunečníky, baterie, lithium a podobně. Jedná se, nebo ten společný jmenovatel je a mluví o tom otevřeně jak Merklová, tak Schwab, všichni o tom hovoří, i von der Leyen o tom hovoří, je to vlastně v rámci té průmyslové revoluce nebo průmyslové přestavby, jak tomu říkají. Takže principiálně je to v podstatě úplně to samý a historie se opět opakuje. Prostě se opakuje, protože oni už nemají co nového vymyslet. Možná, Jirko, by si ještě mohl k tomu dodat, jak tenhle ten jejich neomarxistický socialismus, když to tak neopatrně nazvu, tak jak by měl teda jednoduše řečeno fungovat do budoucna. Protože my jsme svědky toho, že se tady záměrně a cíleně likvidují malí a střední podnikatelé, mezi tím, co se tady otevírají dveře a podporují se tady obrovské nadnárodní koncerny. A je to, a zasáhlo to úplně všechna odvětví, nejenom gastronomii, hotelnictví, ale i masnou výrobu, zemědělce, prostě úplně všechny odvětví. Tak tím, že oni vlastně těmito kroky, touto politickou a industriální přestavbou zlikvidují malí a střední podnikatelé a posílí tím postavení těch korporací, tak co tady potom teda zbude a jak to bude fungovat? Tak, že jo, tady prostě aniž by si toho lidi všimli, tak se prostě otvírají obrovský nůžky jako globalizace, jo, že veškerý ty malý a střední společnosti, o kterých jsi hovořil, tak prostě se začínají ztrácet, jo, nikdo si toho nevšímá, přes COVID prostě nikdo nevidí, že tamhle zavřel jeden hospodu, tamhle druhý kavárnu, tamhle třetí, já nevím, že jo, kadeřnictví a prostě všechno tohleto se teď momentálně, jak bych to řekl, jako centralizuje do těchto velkých nadnárodních řetězců, jo. Proto taky se nikdo nemůže tomu divit, proč ty supermarkety jako jediný jsou otevřený a malí živnostníčci musí být zavřený, jo. Proč hospody jsou problém
Ale není absolutně problém prostě nějaký multi velký megastore, jo, kde prostě jsou stovky, 200 jo, lidí prostě jak nic, jo. Tak to prostě je problém a tam to směřuje k tomu, aby prostě zkrachovali všichni ostatní a zůstávali jenom tady ty největší a nejsilnější, ty, který právě na tom globálním trhu uspějou, nebo mají tu šanci prostě uspět, jo. Jsou to ty obrovské firmy, jo, do budoucna se počítá v podstatě i s těma firmama, jako je Monsanto v Americe a podobně, že tam už si nikdo ani třeba semena na sázení nekoupí jinde než u jedné firmy. Jo? A vemte si, že prostě Amerika, jak je to obrovský kolos, jo? A prostě existují tam třeba jenom 3-4 firmy, jenom na tohle. Jo? Nikdo si nesmí nic pěstovat sám bez jejich semen, bez jejich povolení a tak dále a tak dále. Jo? Prostě všechno se to nějakým způsobem centralizuje do těch velkých společností, které budou ovládat v podstatě svět, protože pak velká společnost někde třeba budou zlobit lidi, tak prostě řekne, no tak my odcházíme, my jdeme jinam a dělejte si, co chcete. A ty lidi nebudou mít už žádnou právě alternativu, nebudou mít žádný malý kadeřnictví, kam by si skočili třeba. Jo, nebo nebudou mít obchůdek, kde by si nakoupili potraviny. Jo, to už nebude prostě, jo, velký řetězec. Neotevře, řekne, dneska máme zavřeno a čau. Jo, prostě. Takže v podstatě spějeme k tomu, že si tady korporace přes politiky vyrobějí svoje otroky, který pro ně budou pracovat, budou tedy ti jejich zaměstnanci budou velice, řekněme, genderově a multikulturně uvědomělí. Já jsem taky dělal pro velkou korporaci, takže vím, jak to v nich chodí. Tam se všichni povinně musí na sebe usmívat a být k sobě milí a tleskat si a plácat se po zádech a říkat si, jak jsou skvělí a jak je to super, že tenhle ten je černý, tenhle žlutý, tenhle bílej, jo. No, budou dělat zapakatel, budou dělat otroky, korporace na tom budou vydělávat a v podstatě dospějeme k tomu, že budeme opět, nebo většina z nás bude opět všichni stejně chudí. Mýlím Přesně se tak. nebo nemýlím? Je to tak. Nemýlíš, no, tam to v podstatě jako takhle asi směřuje celý i. No, tak když se podíváme na ty jejich ekonomické modely, tak už jsme se o tom taky bavili několikrát, tak vidíme, kam to spěje. A to všecko právě pod tím, pod tou rouškou té pandemie, kdy se jedna skupina naočkovaných pouští do těch nenaočkovaných a naopak lidi se mezi sebou nenávidí, lidi jsou na sebe odporní. Já jsem dneska zažil na ulici, já jsem pospíchal, protože jsem potřeboval stihnout připravit tohleto vysílání a já to nedělám normálně, ale prostě dneska jsem fakt spěchal, tak jsem přelítnul silnici na červenýho panáčka. Byl tam jeden Němec, to si nedokážeš, Jirko, a posluchači představit, co ten na mě spustil, že co si to dovoluju, že porušuju zákony, že je to pod pokutou 40 euro. To jsme tam byli sami a na to koukal, jo, takže ta nenávist těch lidí, oni už si hledají ty lidi i záminky, aby toho druhého mohli za cokoliv seřvat. Hlavně teda Němci, ty jsou v tom úplně hyperkorektní, hyperaktivní. Takže samozřejmě lidi nebo společnost je zaměstnána tímto a o to důležitější je, aby lidi věděli i to, co se děje pod tou, jak se říká, pokličkou. Ty jsi tam měl připravený nějaký příspěvek nebo ještě něco k těm vakcínám, tak jestli tě můžu poprosit. Já jsem měl z minula, měli jsme toho trošku víc, tak jsem to nestihl. Nevím, jestli to stihnu teda do přestávky, ale asi ne. Nicméně začnu.
Já jsem si připravil takový příspěvek, pojmenoval se ho Big Pharma rovná se velké peníze. Jo? Současný farmaceutický model je špatný a poháněný potřebou zajistit akcionářům vysoké výnosy, nikoli v zdravější populaci. Zatímco Evropa má ono vymodlené očkování, Afrika takovou naději nemá a díky zásahům lobby nadací Melindy a Billa Gatesových ani mít nebude. Důvod je zřejmý. Farmaceutický průmysl žije z desetiletí trvajících monopolů a obchodní politiky. Farmaceutický průmysl je jedním z nejziskovějších na světě. Mnoho jednotlivých korporací, které tvoří Big Pharma, se těší ročním příjmům výrazně přesahujícím příjmy většiny zemí na planetě. Johnson & Johnson je dokonce bohatší než bohaté země jako Nový Zéland nebo Maďarsko. Například příjmy společnosti Pfizer jsou větší než má na ropu bohatý Kuwait nebo Malajzie. Pokud bude existovat Big Pharma, koronavirus se bude i nadále šířit v mnoha částech světa, zhoršovat globální nerovnost a umožnit, aby nemoc dále mutovala. Mějte na paměti, že vakcíny, které byly vyvinuty, byly vyrobeny z obrovského množství veřejných peněz. V některých případech, jako například vakcína společnosti Moderna, byla vyrobena téměř výhradně z veřejných peněz. Přesto bylo duševní vlastnictví fakticky privatizováno, zatímco některé společnosti jako AstraZeneca se zavázaly omezit ceny, ostatní nikoliv. Vakcína společnosti Moderna je nejdražší na trhu a s masivními zisky, které budou generovány prodejem těm samým vládám, které za tento lék již zaplatily. A globální patentový systém se neotevře. Technické know-how je tajné, což i nadále stěžuje jakýkoliv výzkum a v neposlední řadě brání zemím, aby si tyto vakcíny jednoduše vyráběly sami. Tím narážím v podstatě na tu Afriku a bavili jsme se i o tom, že v OSN tyhle ty nadace Billa a Melindy Gatesových a podobně, tak v podstatě lobujou za to, aby vakcína neměla otevřený patent, jo? Aby prostě to bylo uzavřený a oni dál mohli rejžovat na té výrobě. Jo? Ano. Na počátku roku 1950 se rodiče po celé Americe obávali, že časté epidemie obrny, které zachvátily národ, by mohly poškodit jejich syny a dcery a zmrzačit je nebo zabít. První vakcína proti obrně, vyvinutá doktorem Jonasem Salkem, tyto obavy zmírnila. Salk byl právem považován za národního hrdinu a byl obzvláště chválen za to, že odmítl patentovat vakcínu. Farmaceutické společnosti se staly jedním z nejobdivovanějších a stejně i nejziskovějších podniků v Americe. V druhé polovině 20. století přinesli na trh hojnost léků, které bojovaly proti dříve neléčeným chorobám. Byly vyvinuty léky na srdeční onemocnění, reumatoidní artritidu, vysoký krevní tlak, úzkost, bolest, bakteriální infekce, astma a další. Rok 1990 přinesl první léky založené na technologii rekombinantní DNA a přidal velké množství nových léčebních postupů pro boj s nemocemi. Farmaceutické společnosti také vyvinuly nové vakcíny. A pak přišly skandály. Netýká se to pouze jedné společnosti. Během posledních dvou desetiletí jsme byli svědky toho, jak se desítky farmaceutických a biotechnologických společností dostaly před soud za řadu závažných a v některých případech i smrtelných činů. Jaké závažné zločiny otrávily studnu veřejného mínění a proč se jim nedá věřit? Zde je ukázka z posledních několika let,
Bylo to například příklad obscénního zvyšování cen starších léků, nedostatek dodávek léků proti rakovině za účelem zvýšení jejich cen, účelové účetní a obchodní praktiky pro zvýšení prodejních čísel, předstírání údajů o lécích proti rakovině, dávání léků americkému domorodému kmeni pouze za účelem ochrany patentu, použití univerzitních darů k podpoře podnikání, neuvedení varování před závažnými riziky léčiv na etiketě výrobků, třeba prohraná žaloba na porušení patentu kvůli neetickému chování, zpackání klinické studie, která vedla k smrti, přispívání k opiátové krizi a profitování z ní, podvod s názvem Medicare, podplácení lékařů, aby předepisovali opiáty, profitování z insider tradingu, uplácení zdravotních úředníků, falšování údajů v akademických pracích, nezveřejňování požadovaných výsledků klinických testů, klamavé obchodní praktiky v marketingu a tak dále a tak dále. Těch případů za poslední prostě dvě desetiletí je obrovské množství. Například Pfizer konkrétně a jeho britský distributor zvýšili cenu léku proti epilepsii, na který se spoléhalo kolem 50 tisíc pacientů. V důsledku toho se roční výdaje na jejich tablety zvýšil z přibližně 2 milionů liber na 50 milionů liber. Jo, to znamená, z 25 násobili cenu. Jo, velké obchody a lékárny například ve Velké Británii čelili zvýšení cen o 2300% až 2600%. Jo? A Pfizer neučinil ani žádný slib, že tyhle zisky do budoucna omezí. Například výkonný ředitel společnosti Moderna letos vydělal desítky milionů dolarů v automatizovaném prodeji akcií, který bývalí američtí regulátoři označili za vysoce problematický v uvozovkách a hodný vyšetřování. Vakcína společnosti Moderna byla vyrobena z veřejných peněz, jak jsme si řekli, přesto se očekává, že společnost bude účtovat mezi 67 až 74 dolary na osobu. Nebo jiný příklad. Testování experimentálních nových léků společností Pfizer během vypuknutí meningitidy v Nigérii, které korporaci trápilo 20 let a bylo údajně inspirací i pro román Johna Le Carrého. Pfizer testoval nový lék během vypuknutí vážné meningitidy. Zaměstnanec společnosti však tvrdil, že proces společnosti Pfizer porušil etická pravidla a v následujících letech bylo zahájeno několik soudních sporů v Nigérii a USA s tvrzením, že rodiče nedali smysluplný souhlas, protože si neuvědomovali, že jejich děti jsou součástí experimentální studie. Nakonec Pfizer teda souhlasil s mimosoudním vyrovnáním ve výši 75 milionů dolarů, stejně jako s platbami ve výši 175 tisíc dolarů čtyřem skupinám postižených rodičů. A dodnes v podstatě popírá jakékoliv pochybení. Jo? Zase jsme u těch experimentálních léčbách, nebo nevím, jak bych to nazval, no prostě experimenty, jo? Který teda teď plánují vyrábět na dětech a zase dají rodičům podepsat jakýsi souhlas, jo? A horko těžko potom se rodiče budou moc dovolávat, že, jo, že třeba tomu nerozuměli. Možná v Nigerii uspěli teda, ale nevěřím, že teď by si to společnost Pfizer právně neohlídala. Jo, to je to samé v podstatě, když ukazovali ty začerněné smlouvy, který má Evropská unie s těma výrobcema vakcín, tak tam není to začernění z důvodu
nevím, nějakých vysokých pokut nebo něco, ale tam je to začernění z důvodu toho, aby někdo se nemohl dovtípit, co v té vakcíně je a jak ji vyrábí. A prostě, jo, tohle je ten hlavní důvod, jo. Takže já jsem slyšel totiž jako na různých médiích něco jiného, ale ten důvod je právě v tom, že oni nechtějí. Hmm. Oni nechtějí, aby lidi věděli, co v té vakcíně je. Aby prostě ne, že ji nemohli vyrábět, ale prostě, aby vůbec to ani nevěděli. Aby neproběhla diskuze a nevznikaly veřejný ty... A když nikdo nebude vědět, no tak se nebude ani hádat. To znamená, že jo, kde není žalobce, není soudce. A z čeho chceš žalovat? Z černého papíru, kde není nic vidět, že jo? Jo, jo. Jo. Jo, tohle je ten asi jako podle mě důvod, jo. No nic, pokračujem dál. Vakcína vyvíjená Oxfordskou univerzitou měla být vyráběna na nevýhradně bez licenčních poplatků. Po uzavření dohody se společností AstraZeneca se však situace změnila. Dohoda je nyní výhradní a nezveřejnila podrobnosti o své smlouvě a ani o tom, jak vypočítává náklady na výzkum. Podle analýzy Public Citizen Big Pharma průmysl v letech 91 až 2021 čelil 373 případům a zaplatil 35,7 miliardy dolarů za četná porušení. Největší pokuty nebyly uvaleny na obskurní společnosti, o kterých nikdo nikdy neslyšel. Padly přímo na ramena Big Pharma. GSK, Pfizer, Johnson & Johnson, Merck, Abbott, Eli Lilly, Novartis, AstraZeneca, Bristol a další. Tyto různé prohřešky vedly a není divu, že farmaceutický průmysl byl v mnoha filmech a televizních pořadech vykreslován jako záporák. Na rozdíl od jiných společností, které zničily svou pověst a pak se usilovně snažili opravit, výrobci léků vědí, že lidé budou kupovat jejich výrobky bez ohledu na to, jak moc veřejnost je má nebo nemá ráda. Je více než nechutné, že skupina bohatých korporátních manažerů využívá pandemii jako příležitosti k dalšímu obohacení. Koronavirus bohužel opět ukázal, že způsob, jakým zkoumáme a vyvíjíme nové léky a především vakcíny, není vůbec dobrý a už vůbec ne transparentní. Máme spoustu společností, které se více zajímají o hrabání zisků, než o zdravotní potřeby lidí po celém světě. A to se podle mého názoru musí změnit. Tak, výborně. My jsme teda dneska přetáhli o 8 minut, takže si uděláme krátkou přestávku, zhruba 6-minutovou. Vážení a milí posluchači, připravte si svoje dotazy, můžete je posílat na náš studiový telefon SMS-kou na číslo 605 760 791 a za, no, teď už 5,5 minuty nám můžete i volat do studia. Takže já se s vámi zatím loučím a za chvilinku jsme zpátky. Tak, dvě písničky nám dohrály, my jsme po krátké pauze zpátky. Jirko, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Takže já tě ještě jednou zdravím. A zdravím tedy i naše posluchače. Já jen zopakuji telefonní číslo do studia 605 760 791. Dnešním tématem nebo dnešními tématy jsou Spojené státy evropské, Evropská federace, kterou mají Němci v úmyslu do roku 2025 vybudovat. A myslí to opravdu smrtelně vážně. No a druhým tématem, který Jirka dneska dokončil, tak byla farmaceutická lobby.
Tak, nyní je tedy čas pro vaše dotazy. Můžete nám posílat SMSky, můžete volat, budeme se na vás těšit. Jinak, Jirko, to, o čem jsi hovořil ty, o té farmaceutické lobby a o těch skandálech různých, tak i v Německu, tady byla tuším v 60. letech, západní Německo mělo obrovský skandál, když se tady vakcinovali tuším těhotné ženy, tak až teprve tři roky potom se projevily ty nežádoucí účinky, ty děti se rodily deformované, nebo se u nich potom vyskytovaly různé zdravotní anomálie a tak dále, takže to byl obrovský skandál, takže nejen Afrika, ale i Evropa má s tímto velké zkušenosti. Jinak, co říkáš na to, já jsem byl včera v jednom nejmenovaném obchodu, tady v Německu všude platí to pravidlo 2G, to znamená, že kromě teda do potravin, lékáren, na benzínky, tak všude jinde musíš mít očkovací průkaz, nebo respektive ten QR kód v mobilu, nebo QR kód v mobilu, kde teda máš zanesený buď to, že jsi prodělal COVID, nebo že seš teda očkovanej. A tady už je normální praxí, že před tím vstupem, řekněme třeba do Elektra nebo do jiných prostě obchodů, tak ty ukážeš ten kód a oni ti ho naskenují. A já jsem se, mají na to takový čtečky, vypadá to taky jak mobil. A já jsem se ptal, kam se ty data ukládají, protože ten QR kód obsahuje samozřejmě jméno, adresu, obsahuje všechno, nejenom teda ten status očkovaný nebo uzdravený. A já jsem se ptal, kam se ty data ukládají a kdo k nim má přístup. A představ si, že ten Němec, ten příslušník Ostrahy na mě začal řvát, že co mi je do toho, že on nemá vůbec povinnost mi něco takového sdělovat a že buď mu ukážu teda ten mobil s tím QR kódem a pustí mě dovnitř, anebo když ho teda nemám, tak jakože mě dovnitř nepustí. Takže já jsem samozřejmě dovnitř nešel, protože já jsem jenom někoho doprovázel, takže jsem tam explicitně nepotřeboval dovnitř jít, ale ten přístup je naprosto neuvěřitelný. A tady je zásadní a důležitá jedna věc. Já jsem přesvědčený o tom, že tady ani tak nejde o to ty lidi naočkovat těma vakcínama, který podle mýho názoru stejně jsou k ničemu, tak jako jde o to lidem nanutit právě ty QR kódy, aby ty korporace měly přístup k těm datům a v podstatě tím zavést úplně v tichosti tu digitální, já tomu říkám digitální šikana, ale jedná se o naprostou digitální kontrolu. Co ty na to říkáš? No hele, teď si úplně, víš, co jsi popsal? Ty jsi mi popsal teď fungování třeba Facebooku. Jo, tam vzhledem tomu, že ta služba je zadarmo, tadle taky, sice nějakýho tohohle pacholka prostě někdo asi nějakým způsobem platí, jo, ale to je věc druhá, jo. Ale vem si, že tvůj prostor digitální na Facebooku je v podstatě to samý. Ta služba pro tebe funguje zadarmo, ale
Něco za něco, jo. Ono totiž zadarmo neznamená, že to zadarmo doopravdy je, jo. Protože tu cenu, kterou vlastně uživatel Facebooku za to platí, je, že dá veškerý svoje data, veškerý svoje údaje, veškerý vlastně věci, kam chodí na stránky, na co se dívá, všechny tyhle ty informace v podstatě předává Facebooku a ten s nima nějakým způsobem nakládá tak, aby akcionáři mohli dostat dividendy, jo, prodá se to na reklamu, různě se to analyzuje, různým lidem skáčou různá upozornění, jo, některým samozřejmě ty účty pak blokujou, jo, nebo bánujou jim, mazají jim jejich vlastní účty, jo, a to je právě ta daň toho, že vlastně tahle ta veřejná služba, jo, protože bavíme se o tom, že prostě Facebook v podstatě stejně jako tady to s tím koronavirovým bláznictvím, s těma QR kódama, tak je veřejná služba. Jo? A tahle ta veřejná služba, která by měla být zadarmo a měla by mít nějaký morální základy, jo? Tak se vlastně proměňuje v nějaký dno, kde všechny tyhle ty informace, které lidi u sebe nosí nebo mají, tak se dávají k dispozici různým tady těm pofidérním firmám, který jenom tohle jako otočí, jo, přeprodají, nebo jo, pak se lidi diví, že a kde vzali na mě telefonní číslo a jak to, že mi volá a jak to, že mi tamhle volá nějaký číslo z Anglie, tamhle z Kypru a nabízejí mi, já nevím, zlato a kde si, co si, jo, teď já přece jsem nic takového nikdy neměl, jo, nevyhledával ani to a najednou je to tady, jo. A přesně tímhle způsobem bude fungovat i tady to. Jo, že tohle nebude pro ochranu veřejného zdraví, tohle bude pro ochranu státu, jo, před vlastníma občanama, jo. A je potřeba si uvědomit, že stát prostě není vláda, jo. Stát jsme my jako občané a je v našem zájmu, aby veškerý tyhle ty informace, a to jsou i soukromí informace ze zdravotních karet, jo. Jestli je někdo očkovaný nebo neočkovaný, do toho je každému s prominutím prd. Máme tady první hovor, tak já ho vezmu. Dobrý Jo, večer, určitě. slyšíme se. Ano, dobrý večer, tady Josef z Liberce. Zdravíme, Já, Josefe. jestli můžu reagovat? Ano. Já jenom, že teďka vzpomínáte léčiva a prostě jak to je hlídání všechno. Stačilo se podívat na Merkel, jak se loučila Bundeswehrem, jak tam byly ty pochodně. Tak co se změnilo? Akorát se historie de facto opakuje, ne? Němci vládnou. Ano. Já, jestli ještě můžu, mám toho trošku víc. Chtěl jsem se zeptat, až budete mít někdy, jestli nám řeknete o německých reparacích vůči Polsku. Až někdy budete mít. A ještě, jestli můžu reagovat na středu, jak jste Ano. mluvil, že teďka tam mají novou vládu a že tam je ta nová zdravotní ministryně. Je to tak? Jestli jsem to tam zaslech. Nová. Nová ministryně zdravotnictví a že je Echt Pfleger. Něco se Ne, takového jo, říká. jo, novej ministr zdravotnictví Jo, Karl pardon, tak nový. Lauterbach. Dobrý, ne, nic se Tak. neděje. A srovnal jste to s Jaroslavem Pflegrem, Ano, ano? ano. Jaroslav Pflegr, víte, kdo to je? No, to je ten evoluční biolog, tuším z jeho Ano, české ano, já vám k univerzity. tomu jenom dvě věci řeknu. Povídejte. Já jsem si ho proštudoval před 2 rokama, než vznikla pandemie. Já jsem měl ženu a ta byla nemocná, toxoplasmózou. Takže já jsem si to všechno vyhledal, vystudoval. A ten pán, on je moc chytrý, vzdělaný člověk, protože je taky nemocný tou toxoplasmózou. A ty lidi žijou v jiném světě. A Ano. hrozně se mi líbí, to, lidi asi to vyhledají, Jaroslav Pfleger, toxoplasmoza. A na Seznamu třeba on tam povídal, protože jsem byl v Německu a známí se mě ptali, a jak to u vás vypadá, že slyšeli, že lidi tady umírají na chodníkách a takového. Jo, jsem slyšel, tohle tam psal Pfleger na Seznamu, tak asi v Německu to někdo taky přeloží, někdo to tam dá, takže Němci na nás koukali, jak kdyby tady opice byly, že jo.
Já jsem se s tím setkal Takže... taky, že mě hodně Němců říkalo, ty jedeš do České republiky, dyk tam všichni umírají, dyk ty nám to sem ano, přitáhneš zpátky. Jaroslav Flegr, ano, ano, Jaroslav Flegr to pustil. Jaroslav Flegr vystupuje v médiách. To když si tam lidi najdete a všechno, jak on byl vyznamenaný v Americe. On dostal vyznamenání nebo nějakou cenu za to, že přišel na toxoplasmozu. Jak nějaký Američan zjistil, že nějaký biolog, parazitér, on jako tu parazit Pepa, no, máte v sobě parazita, to je skoček. A prostě on to vystudoval. On to všechno hezký popsal a já, když jsem to poslechl, to bylo na moji ženu. Prostě se to stává a ty lidi jsou nemocní a žijou v jiném světě. A oni ho zovou do média a všechno. Soňu Pekovou nikdo nezve. Ještě jí vyhrožujou. Tak komu já věřím? No, já věřím Soni Pekovi, protože já se taky nechci nechat očkovat. Ale Jaroslav Flegr má média, má všechno a lidem prostě mluví žvástý. Prostě je v jiném světě. Je to doktor, je to něco mudr, ale prostě lidi se nechají ovlivňovat tady tím vším. Takže jestli pan Jirka bude mít někdy čas a jenom třeba něco tam, kdyby to tam doložil, aby lidi věděli, co to obnáší. Takže a pan ten, ještě pan Kapal nebo pan Kratochvíl se ho taky zmiňovali. Taky říkali, to je nějaký ošklivý chlap a to je, no jo, on za to nemůže, protože to mění hormony, ta toxoplasmoza a prostě to myšlení lidí úplně někde jinde. Ano. A ještě si můžu říct, že se bavíte o historii. Já jsem v roce 92 byl v Německu u strýce od bývalý manželky ve Stuttgartu. On byl ze Sudet vystěhovaný, bojoval v Rommelově armádě. A v roce 92 se dělilo Československo. My jsme tam byli v srpnu a on říkal, to je hotový věc, od nového roku budete rozdělený. A já tomu nevěřím, to ani nejde, to jen tak není. Jo, to je hotový. Klaus už nechal vytisknout v Kanadě peníze, prostě od nového roku jste rozdělený. Jsme tomu nechtěli věřit, já jsem se jako oponoval a on říká, jo, ale Československo, jednoho dne, když nám, ne Česko, ale Sudeti nám jednou budou patřit. A tak když to vidíte, jak to směruje, takže my jsme kolonie, Češi, Slováci, a ještě jenom podotknu, jedu v rádiu před 10 lety, a nejenom v rádiu, jo, v Česku je 5 000 německých firm. A teď najednou, a kde jsou ty německé firmy? Pohraničí. Kdo nám dává práci většinou? No Němci. A říkáte to dobře. Němci nás tady de facto nám snížili embargo na Rusko. A sami vyvážejí 30% HDP. Jde do Ruska, založili si s Rusákama firmy, aby mohli tam prodávat zboží. Ano. A to naši lidi nevidí, my přicházíme o práci tady. Prostě to není na volby. Pan Okamura se diví a volí a pan Kapal vyzývá lidi, já se divím panu Kapalovi, omílá dokola, stejná ty lidi, buď co, je to zmanipulovaný, to je. Ale prostě my nic nezměníme v tomhle tom systému. Jedině, že lidi vemou zbraně do ruky, jak to říká pan Kratochvíl, to jinak už nejde. Svobodnou cestou a demokraticko, ta už tady žádná není. A pane Chytra, já jsem tomu fandil v roce 89. Jak jsem vám, když si vyprávěl, jsem měl sestru v Německu. Ano. Se mi smáli demokracie a ví tady komunismus a takový. Dneska de facto jsem rád, že ten komunismus tady byl, že ten bordel nepřišel dřív. A nejste jediný, kdo to říká. Že vám, ještě vám řeknu, jak jste říkal, že vám vynadal na tom přechodu. Ano. V roce 92, já jsem jezdil za totáče v 80. letech za sestrou do Německa. Víte, co se nám tam stalo? Stará paní měla tašku v ruce a čekala na přechodu. Zastavil Mercedes, nejnovější model. Šel a babičku převedl na druhou stranu. Za ním bylo ještě, my jsme byli třetí, asi 10 aut. Nikdo netroubil, nikdo nebouchal si na čelo. Všichni čekali, on tu paní převedl na druhou stranu a podali ruku a odjel. A já si říkám, no to je hezky, to jsem v životě neviděl. Jo, my si vážíme starých lidí, protože ty Němky, chlapi byli zavřený v Rusku, přišli až po 10 letech z vězení a všechno. A že ty babky oklepávali kladívkama ty cihly, co jim bombardovali města. Těm se říkalo Trümmelfrauen. Je to pravda nebo ne? Je to tak, ano. Takže moc krát děkuju, že jsem to a
Držím vám palcem, fandím vám a zase vám zavolám. Tak jo, skvělý, děkujeme taky moc krát za telefon. Pěkný večer a díky. Tak taky děkuju. Naslyšenou. Ano, dobrou. Tak, to byl zajímavý telefonní rozhovor. Já jenom k tomu Jaromíru Flégrovi, já ho nepovažuji za hlupáka, vůbec ne. Já nepochybuji o jeho znalostech a vědomostech, ale samozřejmě v rámci jeho oboru, jeho kvalifikace. A tady se nám na politické úrovni stalo takovým pravidlem, že jsou zváni odborníci právě do diskuzí, do médií, do diskuzí, ale i jako poradci politiků, vlády a podobně, ministerstev, kteří jsou sice odborníky, ale na úplně jiná zdravotnická nebo zdravotní odvětví, než s tou takzvanou pandemií souvisejí. A to je ten kámen úrazu. Takže to jenom k tomuhle tomu. Jirko, chceš na to reagovat? No, Jarda Flégrů, tak on samozřejmě věnuje se té toxoplasmóze a já vím, že ono to mění jako neurologicky chování člověka a kočky to přenáší obvykle na myši, jo? Že ty myši jsou nebojácný a ty kočky pak je jednoduše loví. Jo? A v podstatě tohleto chování dokáže ovlivnit i mozek člověka, že prostě třeba jede a v autě třeba a vidí, že spadly šraňky na přejezdu a nebrzdí. Jo, jedou dál, prostě nemají jakoby strach. On je v této oblasti odborníkem, pravděpodobně sám asi tou toxoplasmózou trpí, že jo, on to člověk ani většinou spíš asi moc nepozná, jo, ale pak mají rizikový prostě chování, který už přerůstá vlastně a hraničí se životem, jo. Takže jestli to má taky, nebo má chorobný strach jako o lidi, ale zase na druhou stranu tvrdit, jo, teď třeba, že jo, já mám deltu, jo, teď už, nevím, 6. den, jo, jsem pozitivní, a jo, a necítím se úplně na mrazák, jo, že bych měl být někde venku, pohozený v pytli, jo, s lidma, nebo to, jo, zbytečně zveličujou prostě něco, co tady prostě není a podle mě nebude. Pakliže stát prostě si neuvědomí to, co se děje a nezačne ta první fronta lékařů, to znamená ty obvoďáci, prostě začít ty lidi opravdu léčit a pomáhat jim, tak nikdy k tomu nedojde ani přesto, ale i tak myslím si, že stát by se měl spíš teď začít zaobírat vlastně tou první linií a nejenom vychytávat v podstatě zubožený lidi, který 10 dní se strachy klepou doma, jo, jestli se jim něco stane, nestane, jo, a pak se dostávají právě díky stresu a dalším okolnostem na ty přístroje. Ano. Jo. A to je celá pandemie, jo, o čem my se tady bavíme. Včera taky byl pořád Máte slovo s Jílkovou a já jsem se teda těšil, protože tam měl být pan doktor Reichl a on tam nakonec nebyl. Já jsem viděl jeho video dneska. No, protože ministerský si prostě řeknou, no tak když tam bude tady ten, tak my tam nepůjdeme. Jo, ale když tam bude teda někdo, kdo, řekněme, se nechá tlačit a nebude skákat nikomu moc do řeči, no tak tam půjdeme, aby jsme jakože tu diskuzi vyhráli. Mm-hmm. Jo, samozřejmě to tak napůl vypadalo, že vyhráli a udělali vlastně z toho homeopata, který tam byl, v podstatě jakoby trošku blázna, jo, ale vnímavý člověk to třeba posoudí jinak, ale ta většina, která tomu v podstatě nerozumí a zná jenom zprávy od Flégra a podobných, jo, cvoků, tak prostě nejsou schopní pak to posoudit a řeknou si, ježiš, to byli desinformátoři, ty mámo, musíme se jít rychle očkovat. Samozřejmě, že to je kontraproduktivní, je to špatně, takhle by to být nemělo. Česká televize musí dávat
prostor pro všechny názory, jo, a ne, že si tam prostě budou cenzurovat lidi, kdo tam přijde a nepřijde, jo. To je stejný, jako kdyby my jsme někomu pokládali hovory a někomu ne, něco přečetli a něco nepřečetli, jo. To je prostě nesmysl, takhle se to nedělá a nelíbí se mi to. No, tak ty jsi prozradil teda, že jsi teďkon teda taky s covidem, jo. No, já jsem... Není nic hroznýho, že jo. No, jo, tak prostě. já jsem covida teďkon měl taky nedávno a u mě to teda mělo průběh, řekněme, já nevím, jako normální chřipka, nic výjimečného prostě. Jo. Já jsem chřipku zažil pořádnou v roce 2011 a to se mi dostal zápal plic k tomu, takže to jsem po 4 dnech myslel, že opravdu si mě vezme nahoru. To bylo něco strašného, to bylo něco příšerného, to bylo něco, co už v životě nechci zažít, protože to se člověk opravdu dusí. A i v tomhle šíleném stavu, kdy jsem potom teda vykašlával krev, tak jsem ani nešel do nemocnice. Jo. Prostě zabrali mi antibiotika a do 14 dnů jsem měl po chřipce. A zajímavý je, že to byla vlastně v mém životě první takováhle pořádná, hnusná, odporná, šílená chřipka, kterou jsem dostal 10 dnů na to, kdy jsem se proti chřipce nechal očkovat a doktor mi tenkrát řekl, no jo, vy máte oslabený na ten kmen, co nám tu teď řádí, pardon, vy jste očkovaný proti kmenu, co nám tu teď řádí, ale vy jste dostal jiný, ten horší kmen, jo. Takže od té doby u mě očkování proti chřipce skončilo a jsem proti takovýmhle očkováním od té doby dost skeptický, protože vím, co to je, když se člověk nemůže nadechnout. Nicméně jenom k tomu covidu, tak můžu ubezpečit všechny ty, co mě psali, takový ty odpůrce moje, tak je můžu ubezpečit, že jsem stát zdravotní pojišťovnu a vůbec ani nikoho nestál ani korunu, protože jsem zůstal samozřejmě pracovat z domova, já jsem přitom i pracoval a léky jsem si koupil za vlastní peníze sám, takže opravdu ani doktor, ani zdravotní pojišťovna, ani nikdo jiný mě za mě nemusel zaplatit za můj covid ani cent, ani halíř, ani euro, ani nic podobného. Takže to jenom k tomuhle tomu. Víš co, a ono i kdyby, jo, i kdyby si stál 1 euro ten systém, tak ty do toho systému, protože chodíš do práce a pracuješ, tak do něj přispíváš a ty máš právo a nárok na zdravotní veškerou péči a ne, že nějaký doktor blázen nebo někdo obdobnej řekne, no vy nejste očkovaný, vypadněte z ordinace, co to je za drzost. Oni tam to být lékařem není čestná funkce. Jo, a to si oni neuvědomují. Oni tu práci dělají za peníze a mají dobře placenou. A jestli nějaký doktor si myslí, že tady si může poroučet, jako koho bude a nebude léčit, jo, na základě nějakých svých domněnek, který ještě k tomu nejsou ani lékařsky potvrzený, nebo jo, prostě všechno je to stále ve stádii výzkumu, jo, prostě veškerý tyhle ty vakcíny a tohleto, jo, a já nechápu, kde berou opravdu tu drzost. Jako třeba se objevuje v Čechách, nevím, jestli si z toho všim, teda, že prostě nějaký doktor si vyvěsí papírek na dveře, že neočkovaný neordinuje, ať vypadnou. Co to je za drzost? Oni tam nechodí pro něj, jo, za ním jako z nějakého kamarádství a on tam nesedí z toho, že by jako byl nějaká autorita, že jo, on tam sedí, protože to je prostě pro něj práce. Stejně jako když budeš dělat
třeba v restauraci, že jo, tak prostě taky jako musíš donést každému to kafe, nemůžeš prostě si říct, a tamhle ten je moc velký, ten je moc malý, ten je moc zubený a dneska se mi vlastně ani nechce, takže tam budeš jako stát a koukat. To prostě takhle nefunguje ve světě, jo. Nevím, kde lékaři prostě někteří teda, jo. Samozřejmě já doufám, že jich je málo, že to bude třeba 1% doktorů, jo. Že jsou takhle jako odrzlí, jo. To prostě to je strašný. Já si myslím, že tohle jde i proti mezinárodnímu právu, protože mezinárodní úmluva o lidských právech a myslím, že i ta evropská úmluva to obsahuje, že diskriminace na základě zdravotního stavu je nepřípustná. No, Ale bohužel my tady vidíme, že prostě právo je tu jasně. vykládáno, jak chce, co chce, takže. Já myslím, že v zákonu o zdravotní péči, tak jejich povinnost je prostě pomoc pacientovi. Jo, v jakýmkoliv akutním stavu, to znamená i u voďáků. Pakliže někdo zavolá u voďákovi, řekne, já mám příznaky, a on řekne, ježiš, radši sem vůbec nelezte, vemte si paralen, natáhněte si pantofle a jděte radši do postele, kdyby náhodou. Jo, no tak to je drzost, to prostě nejde, je to proti zákonu. On, pokud je lékařem toho člověka, jo, je to jeho pacient, tak on ho musí vyšetřit, kort v případě nějakých akutních potíží. A může to být rýma, může to být bolest hlavy, může to být cokoliv, že jo. Pět lidí kolem mě v podstatě v ten samý čas, kdy jsem zjistil, že mám teda ten pozitivní test, tak pět lidí kolem mě, nebo ne kolem mě, ale který znám, tak ho měli taky. A jenom jeden z nich to měl teda trošičku, nebo trošičku to měl blbej průběh, protože měl vážný, říká se tomu tuším, předchozí onemocnění. Tam se hrála roli hodně štítná žláza a rakovina a podobně. Ale i tak se bez nemocnice obešel. Já nevím, já jako za sebe sám, za sebe říkám, že u mě prostě a u těch lidí, který já jsem měl možnost takhle zpovzdálí jako sledovat nebo s nima komunikovat, chřipka. Jo? Samozřejmě souhlasím s tebou v tom a kritizuju to od začátku, že tady hlavním problémem je ta nedostupnost té primární lékařské péče. To znamená, že ti lidé se prostě k tomu doktorovi nedostanou, jsou léčeni po telefonu, úplně nesmysly. Ten doktor neví, když si neposlechne jejich plíce, jestli tam mají nějakou bakterii nebo nemají. Prostě to je to špatně. Je to špatně. A já se Že nedivím. tam by stačil jenom rentgen, že jo? Jo, Ano. třeba u zápalu plic stačí opravdu jenom rentgen. Tam je to pak vidět. Vždyť, co to je za problém? Na Slovensku nějaká lékařka, teď vypadlo mi jméno, nevím, prostě každýho pacienta s covidem, který se jí nahlásí, tak prostě okamžitě si pozve, vezme mu krev a dá ho, jo, prostě udělá mu veškerý ty testy, který potřebuje. A ona má 300 pacientů a ani jeden z těch pacientů tak neskončil v nemocnici. Všechny prostě vyléčila doma, jo, doma, ale po předchozím prostě nějakým testování, jo, kdy mohla s určitostí říct, ano, tenhle člověk je v pohodě, nebo ne, tady ten má zápal plic, potřebuje antibiotika nebo antivirotika. A jo, a takhle by to mělo fungovat, jo, ale u nás toho dělají úplný šarády, jo. No, ale u mě to pokračovalo potom dál administrativou. Já jsem dostal samozřejmě dopis od hygieny, tady se to jmenuje Gesundheitsamt, od zdravotnického úřadu německého. A tam už to jelo. Kde jste byl, kdy jste s kým byl v kontaktu, trasování, tohleto, tamhleto. Pošlete nám údaje, pošlete nám vaše veškeré očkování, pošlete nám tohleto, tamhleto. Takže
na tohleto, oni, na to sledování, na to oni jsou teda jako rychlí, jo? Ale říkám, poskytování té zdravotní péče, to jako, to je prostě katastrofa. Jo? Oni říkají, že to je pandemie nenaočkovaných, já říkám, že to je pandemie politiků. No, takže to, rozhodně. Takže asi tady k tomuhle tomu. Tak, a my tady máme, Jirko, nebo to je spíš dotaz na mě. Hezký večer do studia. Zdeně slyšela jsem, že v Německu nevím, jestli všude. Kdo bude potřebovat prodloužit řidičský průkaz, tak musí doložit G2. Ono by to mělo být správně 2G, to znamená, že buď to očkovaný nebo uzdravený. Zítra se zeptám i dcery, ta naštěstí má český řidičák. Děkuji za nové informace i od Jiřího. S pozdravem, Dana V. Tak, já jsem o tomhle tom teda, abych se přiznal, neslyšel, ale pokud tady paní Dana zmiňuje řidičský průkazy, tak plány nový vlády, protože samozřejmě nová vláda, tyhle ty socialisti, neomarxisti, nenávidí auta a řidiče aut. To je vyslovená nenávist vůči nim a chtějí ty lidi znehybnit. Tak teďkon vymysleli, tady v Německu totiž to, když si uděláš řidičák, tak ho máš, dřív to bylo na jeden rok, teďkon je to na 2 roky, to mám třeba já, takzvaný řidičák na zkoušku, to znamená, jednou překročíš víc rychlost, nebo projedeš na červenou a máš po řidičáku v průběhu téhle doby, například. Tak teďkon, tato nová vláda to chce uzákonit na 4 roky. Jo, a jenom chci podotknout, že ten řidičák tady v Německu není levná záležitost, stojí minimálně 1200 euro a víc, mě stál zhruba 3000 eur. Takže asi tak. Ale k tomu 2G to si nemyslím. Možná, že to je kvůli tomu, když si ho člověk chce jít sám vyzvednout na úřad, tak možná, že ten úřad to 2G pravidlo vyžaduje, ale vím, že se to dá dělat i online, že to zašlou poštou, takže tady si nemyslím, že by to mělo být nějakým způsobem takhle relevantní. Tak, tady někdo poslal MMSky, ty se mi bohužel nezobrazují. Poslal nějaký obrázek. Ne, když někdo napíše hodně dlouhou textovku, jak se to převede do těch MMS, ale mně se to prostě tady nedá stáhnout na to mobilu. Pochvala panu Jirkovi, dobře doplnil o Flégrovi a ví, nemáte chybu, pane Zdeňku. Pepa. No jo, tak děkujeme Pepovi za SMSku. A co se týče té zprávy ze středy o tom Karlu Lauterbachovi, tak to docela tady vyvolalo postvižení, protože Karel Lauterbach je takzvaný zdravotnický expert německé SPD a on dostával právě, jak Jirka Froněk říkal, obrovský mediální prostor od začátku vlastně vypuknutí té pandemie v médiích. A ty jeho hororový scénáře, tak samozřejmě ty se dají srovnat právě s takovými hororovými scénáři pana Flégra o mrazácích a 100 000 mrtvých. Ale tam u něj je ještě jedna taková zajímavost, že on si i kolikrát v krátké době protiřečil. Nejdřív řekl, že ten booster, ta posilovací dávka, že nebude nutná, že ji nedoporučuje. Týden na to zase říkal, že booster musí úplně všichni dostat a tak dále. Takže ta, řekněme, věrohodnost je, tak říkajíc, na vážkách. Nicméně jako ministr zdravotnictví, teď je nový,
ministr zdravotnictví si tyhle ty přešlapy už asi těžko bude moci dovolovat, alespoň ne v takové míře, jako to dělal právě jako poradce. Tak a máme tady další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Haló, haló, slyšíme se. Dobrý večer, tady Magda z Prahy. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Zdeňku, zdravím i pana Jirku. Já jenom ještě řeknu komentář k tomu panu Flégerovi. Mm-hmm. Asi to, jak volal posluchač, že pan Fléger má tu toxo... Plasmozu. Plasmozu. Tak asi to má vliv na psychiku, protože já, když jsem ho poslouchám a koukám na něj, tak on se úplně, on má radost z toho, když o tom mluví, jo, je mu úplně svítí očička, jo, takže já jsem si vždycky říkal, to je blázen, on úplně se v tom vyžívá, jo, čím horší scénář, tak tím vlastně jako radostně o tom mluví, tak to by to vysvětlovalo, že je nemocnej. A jestli můžu říct, dneska jsem se dozvěděla další případ jako negativních účinků po očkování. Moje kolegyně, 33-letá holka, byla v srpnu, takhle, v srpnu brala antibiotika, měla něco s nohou, nějaký zánět noze, no a měla jít na druhou dávku očkování. A volala, jestli má přijít, a že teda bere ty antibiotika. Jo, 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 až doberete antibiotika, tak přijďte. Tak asi dva dny poté, co dobrala ty antibiotika, tak šla teda na tu druhou dávku. A představte si, od září má problémy, je jí pořád špatně, nevolno, je jí na zvracení. Mm-hmm. Už byla na gastro, všechno, vůbec nevědí, co to je. Takže já myslím, že potom očkování, že jo? No, no, a to, že to vlastně, že brala ty antibiotika a oni jí klidně řekli, ať že to nevadí. Vždyť oni vůbec nevědí, co to může způsobit. No. Takže Mě lidi nejvíc si stěžují na únavu. Na dlouho trvající několika týdenní i několika měsíční únavu a neschopnost vůbec nějaký větší fyzický zátěže. No, tak vidíte to. A já jsem se dneska koukala na stránky SÚKLu. A tam je dokonce 199 případů úmrtí po očkování. To se divím, že je to tam zveřejněné. A těch negativních účinků je hodně a docela dost lidí. Jako já bych řekla, tak když bych to spočítala dohromady, jak vždycky tam byly, že jo, nežádoucí účinky ty a ty, kolik počet, tak bych to tak řekla tak 10 tisíc, když jsem bych to tak načetla. Tak to je docela dost, že jo. To docela je, no. No, a jak nás potom chtějí přinutit, abychom šli se nechat očkovat? Tak, já se už toho bojím. Tak jak to udělali v Rakousku. Tam to teďkon od... No. Tam je to strašný. Tam to teďkon udělali tak, že tam je to pod pokutou. Tam, když do 15. února se lidi nenechají v uvozovkách dobrovolně naočkovat, tak jim hrozí... pokuta 600 euro, to jim přijde 15. února dopis, aby zaplatili 600 euro a šli na to očkování. No a když to neudělají, tak 15. března jim přijde další výzva k očkování a zaplacení pokuty 3600 euro. Z toho se prostě jako málo kdo vyvlíkne. Z toho se vyvlíknou opravdu jenom ti lidi, kteří budou mít od doktora potvrzení, že to očkování prostě nemůžou mít, nemůžou dostat. Tak asi si budu schránit to potvrzení, že ho nemůžu mít. A četl jste, pane Zdeňku, dneska nebo článek na Novinkách, ale potom byl tam chvilku a potom zmizel, že šéf Pfizeru prohlásil, že na Omikron bude potřeba ta čtvrtá dávka. Všiml jste si? Ano. Ano, nebylo to jenom na Novinkách, ono to proběhlo i ve Více, já jsem na to narazil dneska, lítalo to dost na sociálních sítích, tyhle ty články. K tomu je taková ještě jedno doplnění, nevím, který, jestli to byl Welt nebo Focus německý, tak on se ještě vyjádřil v tom smyslu, že bude potřeba
přeočkovávat každý 3 měsíce. Že doporučuje přeočkovávání každý 3 měsíce. Já si nedokážu představit, že bych každý 3 měsíce chodil k doktorovi a nechal si do sebe píchat injekce. Prostě to ne. Prostě to já absolutně rezolutně odmítám. No. To, já to dělat prostě nebudu. Já taky ne. Takže... No. Takže to je k tomu. Tak uvidíme, jak to dopadne u nás. Hlejte se, je to až za 3 měsíce. Uvidíme, co se do té doby stane. Všechno stane, přesně tak. Dobře. No. Tak jo, mějte se moc tak krásně. Jo, děkujeme za hezký večer. Taky, mějte se hezky a díky moc ještě jednou. Naslyšenou. Naslyšenou. A tak, to byl... další příjemný telefonát. My máme zhruba 3 minuty do konce vysílání, takže na ty zprávy o tom šéfovi Pfizeru, tak na ty jsem narazil, jak jsem říkal, navíc, co se teda neuvádělo v českých médiích, nebo na to jsem nenarazil, že doporučuje každý 3 měsíce přeočkovávat. Takže uvidíme, co nás čeká do budoucna. No, on totiž ale zapomněl říct, že ten Omikron tak je úplně něco jiného než COVID, jo. To je jakoby zásadní věc, myslím, kterou by lidi měli začít řešit, že prostě tohle už je úplně jiný COVID, jo. Tohle už není respirační, ale napadá kardiovaskulární. Jo. Jakoby části v těle a druhá věc je zase drzost toho vlastně toho Pfizeru, jo, prostě všechny tyhle ty vakcíny tak byly z větší části financovaný z veřejných peněz. Veškerý ty univerzity, které na tom pracovali, dávali k tomu svoje přístroje a mozky, tak ty univerzity jsou placený státem, jo, ne vládou, ne zpěvákem tamhle ze Superstar, ale občanama třeba i České republiky. A ty vakcíny prostě by neměly být pod nějakou licencí a neměly by být prodávaný. Protože tím stylem, že oni se takhle chrání, to své know-how, tak nemůže dojít k dalšímu vývoji těch vakcín. Takže oni nám tady prostě prodávají šmejdy, který prostě nebudou fungovat a ani nemůžou. A na ty nové mutace už vůbec ne, protože to už nemá vůbec co společného s tím áčkovým covidem na před rokem. O tom mluvila právě Soňa Peková, no, že ty prvotní, no, že tyhle ty vakcíny, které oni dávají, tak jsou dělaný na úplně jinou variantu toho viru, než přesně se tak, teď je to jako u těch, je to jako u klasický chřipky, jo, prostě ta loňská už jako není, to prostě mi to přijde vtipný, no. My máme minutu do konce, takže Jirko, já ti moc děkuju, že jsi zase opět přijal pozvání do vysílání. A vážení a milí posluchači, vám děkuju za poslech a my se uslyšíme opět ve středu při pravidelných zprávách studia Berlín Svobodného rádia. Mně nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit, popřát vám pěkný večer a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Jirko? Taky děkuju, hezký večer a někdy zase naslyšenou v dalších pořadech. Tak jo, děkujeme. A...